Dneska se to hodnotí krásně, to byla nádhera. Takhle prostě jsme si to představovali úplně v tom nejrůžovějším scénáři. Zahráli jsme, myslím si, všechny tři zápasy konstantně vyrovnaně, skvělý výkon. Až mě trošku mrzí, že nehrajeme hned zítra zase nějaký zápas, protože nám to šlape krásně a myslím, že nám to vydrží a jsem strašně rád za kluky. A koho bys si přál v tom finále? Klasika, je nám to jedno prostě. My chceme jakoby hrát všechno s každým, takže kdo přijde, budeme se ho snažit porazit a uděláme proto všechno. Určitě Počína je prvním zápasem, konče dnešním zápasem. Bych řekl, že jsme o trošičku asi lepší byli. Ty výsledky sice vypadají jednoznačně, ale museli jsme předvést jeden z našich nejlepších volejbalů, aby jsme prostě odolenou vodu zlomili. Povedlo se nám to vždycky uprostřed setů a vybudovali jsme si náskoky v těch setech a dotáhli to do vítězných konců. A koho bys si přál do finále? Asi si nebudu vybírat a v podstatě oba ty soupeři jsou kvalitní a Budějce jsme letos mi dvakrát porazili, Praha porazila dvakrát nás, ale říkám, nechci se nějak fixovat na soupeře, prostě vítěz se s náma půjde do finále.